tell me, officer. I heard the alarms go off. Are the cleaners on their way? Are any of us safe? The lockdown seems to be a malfunction. I don't think we're looking at an outbreak here. Well, I'm sure the other tenants will be glad to hear that. But not you? No, officer. Not me. Že Outbreak, tak to je ten nanofage, který zabíjí ty lidi augmentovaný, a když se něco takového stane, jak se to zavře a přijdou tam takzvaný čističi, který je asi jasný, co dělají. Ale to nejsem já, tohle nevypadá, že by to bylo kvůli tomu. Well, you thought wrong. I don't have any implants of any kind. Oj, ona nemá implanta, ona nemá žádný augmentace. If you don't mind my asking, tak to jo, to se nemusí starat, no. Yes, I do mind, and yes, I live alone. No spouse, but daughter. Didn't you hear me? I said it was just me. Then why did you insist on being called missing? I'm a widow. My wife died many years ago, in the plague. Mrs. Nader, I'm just doing my job. Yes, I've heard that one before. When the cleaners took my Laura away. One of them turned to me and said precisely that. I never saw her again. Not even the body. It's like she never existed. Takže její přítelkyně zahynula během nanofage a ona kvůli tomu si nechala odstranit všechny augmentace. With all due respect, ma'am, you're not the only one who lost someone to the phage. God knows I have no love for Chiron, but they're an easy target. Is this when you tell me how we're all to blame? That's not what I... That we brought it upon ourselves. Ma'am. That we deserved the phage? Deserved to see our loved ones die? Didn't we? We jumped at the opportunity to meddle with our bodies, but we didn't ask ourselves what the price would be. Very inspiring, officer. And very hypocritical. Spare me the lecture. I will not be judged by some corporate goon. I wish you a good night. Takže to musí být Nováková. Nováková za to může. 105 a my hledáme 104. Že by? The fuck? 101, 104. A jsme doma. Hey! You! I can hear you out there! Help me, please! What's wrong, sir? Oh, I heard this awful noise. What's going on? There's been a lockdown. A lockdown? No. Oh, God, please, not today! Well, what's so special about today? I was scheduled to undergo a medical procedure. It's... a private matter. I'd rather not talk about it. Suit yourself. Are you okay? Sounds like you're in pain. Anything I can do? Sure, if you're an expert in corrective surgery. Sir, I'm wondering if you've seen anything suspicious lately. I haven't seen anything in over 40 years. Ah, that's your condition. I really don't feel comfortable talking about it. Já jsem si říkal, proč má zavřený oko. Wait, I did hear something. Quiet footsteps, deliberate, heavy breathing, angry, not hiding, hunting. Anything else? The smell. It seemed oddly familiar. Reminded me of my childhood. Your childhood? Yes, my family lived outside the city with all manner of creatures. When it would rain, the smell would be similar. Takže tady má někdo procházel, někdo, kdo byl na lovu. Smrdělo to, jak na farmě se zvířatama. The fuck? Ok, 104, konečně. No jistě, že jo. Jak kurva taky jinak. Další. O ne. Ne, nevypadá to, že by tady někdo byl.
Do prdele. Kurva, přišli jsme pozdě, už zase. Jesus. To je slušný, no. Ty ho zřídili jak svině střeva venku. Pěkně na sračku. Co to má v krku? To je nějaký ten implant? Něco na... Tupiče! Don't be afraid. I'm here to help. To si děláš prdel, ne? Jak můžeš žít? What happened here? To nevypadá, že by mohl mluvit, ty vole. Dispatch, this is Lazowski 656210. I got an emergency here. God damn it. Still no connection. Listen to me. The building's on lockdown. There's no way I can help you now. But I can get whoever's responsible for this if you help me find him. To bylo ano? There's another way. Oh, tak pojď. Co to? Ale ne. Nervový implantát. To půjde dovnitř, že jo? Subject approved. Commencing neural interrogation. Wow. On nervově dal, on dal to svolení k tomu, aby jsme prozkoumali jeho do piče! Stoku. Aha. Hey baby, I'm home. Jsem doma, baby, a proto to prolítnulo. Proto tady ty vole, tohle budou ty tripové scény. Jsem doma, baby, prolítnul tady komp v oknem, proč? Tu piči! Wow, hej, kurva, já nevím, jak daleko mám jít, když... mi to takhle portuje. Amir, is that you? Co jmenuji Amir? Tohle je Dying Light? Kdo tady bude? Jade? Tyče. OK, tam nejdem. Semhle nechci jít, OK? Tady... tady nic není, tady je akorát počet zářezů, to zase zavřeme, OK? Tam nejdem. Dobrý, 104 to nebude. Piče, vole! Kurva, tohle mě děsí, vole, a to ani není pořádný jumpscare. Wow! Já se dostal na tu druhou stranu? Tak co? Co to znamená, že se to furt posouvá? To je jako, že nevím, jestli tady jsou, nebo tu nejsou ty věci. To jsou ty věci, co si nepamatuje úplně přesně. Však to jsou normálně schůdky. To je jako sklo, nebo? Počka, nejde to... Aha, ono je na kontrolu, je normálně skrčení. Wow. Ty vole, tohle je klaustrofobický jak píča. Je něco za mnou? Huh. Kam, proč jsou ty místnosti tak divně? Tohle není prostě, čet, tohle není. Obdélník, to je... Co je tady napsáný? Holo, co si? Já nemůžu používat koječko. Je něco v lednici? Prázdná lednice. Nezaměstnaná. Ready for disposal? Jakože jsou připravený vyčistit? Jako teda odstranit, to jsem chtěl říct. Vyčistit ženskou, to zní trošku divně, že jo? OK, si vezmem, se bude hodit. Tyhle, kolik tady toho má do hajzlu? Kdo vůbec potřebuje tolik hrníčků? Kdo potřebuje tolik hrníčků?
Zasraný, holuby zmatený. Ok, potřebuji na tu... Pára, do piče. Já nemůžu jít dopředu. Mě to furt vrací. Tak jdem dozadu. Ó, takhle. Co je, kurva? Netopejři. V pohodě, netopejři, to zvládnu. Netopejři jsou v pohodě. Ty vole, kde jsem to do prdele zase byl? A to jsem zpátky. Počkat, kolikátka je tohle? Aha, tam nemůžu. Moment, to jsem zpátky. Proč jsou tu furt ty zářezy všude po stěnách? Co to má do hajzlu znamená? 987, no tak tohle da píču. 209. To jo, to jsou archivní záběry tohle, to jsou hodně archivní záběry. 209. Nic. O. Thanks, kid. This should get me through the week. Díky bro, to by mi mělo stačit na týden. Jsem byl nějaký, tady byl nějaký dealer nebo? Respektive já jsem nějaký dealer nebo co? Zušené surovit zvedá změnné množství antropiny. Halucinogenné projevy dělání surovca. Hezky v polštině. Tak, to podlezem. Pohoda. To je ta sama. Ne, to není ta sama, to je jiná. Kurva, to sebral, můžu se na to podívat? Ne, nemůžu. Ale to, co mají na sobě, to je ten, nanofage? A tahle, když to má, tak to je celkem jasný, to je, že... To znamená, že tam, no, že tam byl ten outbreak, že jo? To je někdo s implantátama, kdo dostal ten virus. Thanks. Další dávka, prosím. Takový poslíček, ty vole, se štěstím já tady, akorát, že to teďko mám v vážně divný variantě. Kurva, tyhle mří, že se mi nelíbí, k ním nejdu. By na ně ještě někdo skočil, na to pěkně mrdám. 112. What the fuck, man? I told you not to show up during the day. Tak sorry, no. Tak jsem přišel během dne ti dát tu drogu. To jsem ale zlej. O kurva. Ty jo. Kbelík, co se kutálí ve vzduchu, tak to je bomba. Ty jo, můžu ještě odpálit. Nice. A jo, jako jsme v mnohem rozmrdanější části. Ty vzpomínky jsou fakt... Co to je? Unholy Wolfman. Klasika. Furt tady něco teče. Schníješ tady? V celé? To je policejní cela tohle? A zpátky semhle, do této dlouhé chodby. Mě zase vyhodí pryč určitě. Tady nikdy nedojdu na konec. No ne, dobrý. Tohle jsme na konci, to bylo jednodušší, než jsem čekal. Co to bylo, kurva? Co to je do piče? Co to je? To je pan Kasička? Hej ty, to byl pan Kasička! Hej, neříkej mi, že ty vole, když jsem ve něčích vzpomínkách, tak po mně někdo půjde. Já ho nevidím. A? OK. Dobrý. Ty vole, tak kam nejdřív včere? Pojďme doleva. Co to je za zvuky do hajzlu? To jsou ty televize, ty vole, já toho moc nevidím teda, ale.
Ježiši, to je skurvený bludiště. Moment, to jsem zpátky. Takže tudy má? Do hajzlu? Já se furt vracím. Tak co jít zpátky? Tohaj, ale co to je? A počkat, předtím byla nahoře, teďko je na stole. Moment, ono mi to ukazuje, kudy mám jít? Aha, takže teďko tudy má. Do prdele, špatně. Já nevím, jestli mi to ukazuje, jakože mám jít tudy má. Ale asi jo, teďko je tady jinačí, teďko máme jít tady? Jo. Kam teď? Tady jak bliká maják. Teda maják. To žádný takový nejsou. Ne, počká, tady to bliká. A teďko kabely. Kabely jsou tady. To je tato sračka. Fuck. It's called soup. I dig in, it's not getting any better. Ah, hele mese. Co se děje? Tato vyslýchací místnost se mi nelíbí. Přijde ze zadu Batman a mrdne mě hlavou o stůl. Ale hlavou nemáš začínat. Paráda. Co se děje, kurva? Co se děje? Jsem měl jako utíkat a oni mě zmlátili, nebo? Aha, takhle mě chytili a teď mě vezou do vězení. Teď jsme ve vězení. Takže my jsme roznášeli ty drogy po těch, barácích, nebo po těch bytech. Pak jsme utíkali, pak nás chytli, teďko jsme ve vězení. Tohle je jediný, který ho vidím. Všichni ostatní. Paráda, už mi spadlo mejdlo ve sprchách a oholili mě. Tak jo, tak já zase půjdu. OK, kontrola. Co to do píče? Chcete mňámku všichni? Se jako automaticky všichni odevřeli. Co on to má? Oh. Ty vole, to je docela solidní věznice. Věznice Krakov. Sorry, nepůjdeš domů. Tak to funguje ve věznicích. Do prdele, tohle to se mi nelíbí. Už to bliká, to nemám rád. Tady končí všichni ty, který si zadržel na hranicích. Kurva, moje hříchy mě dohnaly.
Let me out! Let me out! Let me out! Let me out! Hej, vyslýchací místnost, rozkošný. Málem jsem to nestihl. No tady jebe v malý místnosti, pochopitelně. Give it to